Opera Štenenhoch od Ivana Achera je úžasná především tím, že Ivan použil nástroj jako citeru a kontrafagot jako jediné akustické nástroje, samozřejmě kromě Teresky, která hraje kumist, zároveň hraje na housle a na violu. Kontrafagot působí jako rustikální, brutální nástroj, kterým právě Ivan ukazuje tu surovost tématu Štenenhocha. A díky tomu, že ho dozvuší elektronickýma nástrojema, vlastně využije jeho potenciál, ale tu slabinu, že někdy neprorazí skrz orchestr, prakticky dotáhne tou elektronikou. Takže pro ukázku, jak kontrafagot zní jen tak akusticky. Medově, víceméně v té kantiléně, ale ten efekt, který Ivan má úplně nejradši, to je právě kapáneček, brutálnější beat, odpich a třeba motor jeden, který Ivan má hodně rád. A takhle pořád samozřejmě silnějíc a dodává to tím, jak je to naznačuje ten kontrafagot, zároveň klapky a zároveň dech a veškerý to dodává tomu nástroji sílu a věřím, že právě diváci poslouchají ten nástroj spolu samozřejmě s citerou a s celým tím zvukem a ten tlačí na efekt, že pak divák cítí, jak se na něj prostě ta opera celá valí.